Ahoj, jmenuji se Standa Merhout a jsem fotograf, dělám hodně módu, dělám portréty, dělám reklamu, dělám hodně beauty, v minulosti jsem dělal hodně hudební věci, pracoval jsem taky pro Elle magazine asi 10 let, pak jsem dělal Harper's Bazaar, InStyle, teďka dělám Dolce Vita, Odu magazine a Flaunt magazine. Okay, moje role v Aqua Babes je porota, takže jsem součást poroty, takže budem rozhodovat, jaký kočky vyhrajou. A zároveň budu jsem fotograf, takže budu fotit ty kočky, které vyhrajou, takže se těším. Já jsem byl osloven několikrát na různé poroty, různé soutěží a vlastně jsem to nikdy neakceptoval, takže to je poprvé, protože znám Aquu dlouho spolupracujeme a přišlo mi to docela zajímavé, že by to mohlo být sranda. A uvidím, jaký mladí lidi, uvidím, jak se baví, tak se těším. Tak nová Aqua Baby by měla být určitě svěží, moderní, krásná, něčím zajímavá. Tak uvidíme, co přijde, těšíme se. OK, tak já si myslím, že největší mýtus je asi to, že každý fotograf má něco s modelkou po focení nebo během focení, nebo se tak snaží. A tak to si myslím, že není vůbec pravda, nebo to procento je takový minimální, nevím, to si myslím. Já mám hrozně rád přirozenou krásu, takže já bych asi na castingu se snažil ukázat jakoby tu čistou krásu. Asi bych úplně nepřehrával a nechal bych to prostě jít ze sebe a to bude hezký. A všem holkám, co uvažují o castingu, tak bych jim řekl, ať jdou do toho plnou energii. Jako, to určitě hrozně pomůže a bude to vypadat super, takže těšíme se.